Zdravím diváčky a diváky mého kanálu. Dnes jsem si pro vás připravila již déle slibované video. Našila jsem trička, podkasaná trička z viskózového úpletu, tak jak jsem vám slibovala už z Chorvatska. A dala jsem to do e-shopu, takže komu by se líbily, si je můžete koupit. Našila jsem 5 vzorů. 3 jsou jednobarevné a 2 jsou se vzorkem. Viskózový úplet mě to inspirovalo, protože mám ho zase z Ukrajiny objednaný a mně se prostě hrozně líbí. Hrozně dobře se v tom chodí. Když bylo venku 30-35 stupňů, tak jsem si to tričko oblékla a cítila jsem se v něm moc dobře. Vůbec vám v něm není horko. A když bude venku 20-25, tak se v něm taky budete cítit dobře. Je to prostě dobrý materiál, mně se to hrozně líbí, proto jsem to vymyslela a ušila pro vás. Složení toho viskozového upletu je 95% viskozy a 5% elastanu. Nádherně pruží. Než jsem to stříhala a šila, tak jsem to všechno vyprala, takže už by se vám to nemělo srazit. Viskoza se může trochu srazit. Takže teď mám na sobě první z těch triček. Já to tady nějak postavím. Ten stojan. Tak. Dívejte, teď mám na sobě... Nazvala jsem to barva starorůžová, ať je to jednoduché ten název. Je to dávod, je přesně podle, ušijete to, kdybyste měli látku takovou nějakou fajn na to, ušijete to přesně podle návodu podkasané tričko, které je na mém kanále. Má to spadený rukávek, žádné zášivky, nic. Tady se to jenom trošku zabere, tady je to rovně a tady je manžeta. Dívejte, jak ta manžeta pruží. Jo, takže ta rozptyl těch velikostí je opravdu velký. A když to vezmu takto, dívejte. Takže na štíhlé ženě to bude vypadat hezky. Na silnější taky, oblečete to. Krásně to větrá. Dívejte ze zadu. Takhle podkasané, podkažete si to víc, nebo si to stáhnete víc dolů, jak se budete cítit ten den. A tady to lemování, to je zahnuté a coverlock tím ozdobným, mým oblíbeným ozdobným stehem jsem to udělala, který umí jenom stroj Brother 3550. A mně se to prostě líbí. Měla jsem nitky v tónu a takové, že to je ozdobné. Kdyby tam byl klasický coverlock, 2 rovnostehy a ze zadu jakože cikcak, tak by to bylo takové obyčejné, ale mně se to prostě líbí takové ozdobené tady tím. A to stejné jsem udělala na rukávech. Taky zahnuté a taky ten ozdobný steh. A dokonce jsem nitky použila i, že to je sešité všecko tady takovýma růžovýma. Takže toto je první z těch triček, které budou teď, pár jich tam bude na prodeji. Kdo nevíte ještě, jak se dostanete na e-shop, většinou už to asi víte, ale může být někdo nový, kdo to neví, tak si najdete www.mimilatky.cz, odkaz Marketplace a tam je spousta prodejců a já se jmenuji Super Tašky. Takže tam to najdete všechno, to, co já tam mám. Já toto dám ještě do popisku pod videem, abyste to tam si mohli přečíst. A ještě bych chtěla poprosit, kdybyste něco objednávali přes e-shop, tak do poznámky pro prodejce napište, na kterou pobočku zásilkovny chcete balíček poslat.
protože pořád tam na to nemají kolonku při objednávání. A ukážu vám druhé tričko. Druhé tričko je, barva se jmenuje mátová, takové světle zelenkavé. Takže kdo máte rád tuto barvu, k těmto kratěsům, k této barvě se hodí ta zelená hodně. Úplně stejný střih, stejná velikost, zase má to obrovskou vůli. A je to jenom tahle barva. Zase v barvě jsem udělala tady to lemování toho výstřihu a tady ty rukávky. S tím viskozovým úpletem, když ho nevyžehlíte, bude takový lehce zmačkaný, někdo to tak nosí, když ho budete chtít žehlit, netlačit na žehličku a rádo to má páru. Pěkně se to vyžehlí, když nebudete tlačit a dáte hodně páry. Takže toto je mátové. A ukážu vám další. Třetí barva, co mám z těch jednobarevných, je ta žlutá. Je to taková melanž. To takové prskané trošku. Zase úplně stejný střih, stejná velikost. Zase to krásně pluží. Větrá. Vidíte, jak to vypadá, ta žlutá. Zase žlutým jsem to oblamovala. Rukávky. Toto je ušité, normální overlock jsem dala bílou, ale to ničemu nevadí, to není vidět. Ale to lemování už je takovou žlutou, co se k tomu hodí. Takže toto je třetí jednobarevné barva žlutá. A teď vám ukážu ty barevné. Toto je tričko s názvem Paví peří. Na černém podkladu to je. Toto už na e-shopu bylo. A všechno se prodalo, takže já jsem ještě našila nějaké, ale s touto látkou už jsem dobrala, už jsem skončila. Takže toto je třeba vzor, který ani nemusíte žehlit. Na té jednobarevné by to šlo vidět, to mírné pomačkání tady vůbec. Takže toto je ještě z větší dálky. Úplně stejný střih, stejná velikost. Víte zase, jak je to volné. Toto pruží, ale malinko míň než tam ty jednobarevné. Taky je to volné, ale vidíte, že to nepruží až tak moc. A tady jsem to zase tím coverlockem černou. Tady taky. Takže toto je paví peří. A ukážu vám poslední barevné tričko. Toto je to poslední, co jsem našila. Tuto látku ještě trochu mám. Také už toto bylo. Toto je přesně ta látka, ze které jsem šila v tom videu podkasané tričko. Dívejte, jak to pasuje k těm kraťasům, k té barvě. K jakýmkoliv jednobarevným. Když budou modré, zelené, bude vám to k tomu ladit. Šedé, černé. Tak toto je ten vzor. Mně se to taky hrozně líbí. To jsou takové květy a občas je přesto nějaký nápis. Vidíte? A podíváme se, jak to pruží. Hodně, pěkně. Dívejte, moc. A zase jsem to tady lemovala tím stejným stehem, ale bílou. A tady. Dívejte, tak. To byly trička, které jsem vám chtěla ukázat, které jsem dala na e-shop. Ale přibylo tam ještě něco, takové super fajné průpisky.
na látku, takže ty vám teď ukážu. Toto jsou ty rupisky na látku, které jsem objednala. Zase to mám z Ukrajiny, tady jsem to neviděla. A za tento peníz už vůbec ne. Vypadá to úplně jako průpiska, taková tenčí. Ať vidíte, takhle to vypadá. Není to úplně jak pentilka, to na úplet kreslí špatně, ale tady toto je jako průpiska. A zkusíme. Když nebudete moc tlačit, kreslí. To vidět? Jo. Zkusíme. Ta čára je taková tenká. Kreslí. Tak, zkusíme. Tak, jo. Zkusíme černou. A zkusíme fialovou, těch nemám moc, těch fialových. Taky kreslí. Takovou tenkou čáru to dělá. A zase vám to zmizí teplem nebo párou. A když to porovnáme s těmi náplněmi, s těmito, jo, to už mám déle na e-shopu. Usuneme to. Že to se zrovna, a jo, už kreslí. Řekla bych, že je to hodně podobné. Ale tady u této mám vyzkoušené, že uděláte, nakreslíte dvě trička a je prázdná. Tady toto, když rozmontujeme, podíváme se takhle. Víte, takhle to vypadá vevnitř. Vyloženě jako průpiska, když rozmontujete. Takže si myslím, že toto vydrží víc. Když to porovnám, takhle. Tady ale není vidět, kam až to sahá. Tady ten konec, protože to je neprůhledné. A to bude až někde sem. Takže si myslím, že tady ty nové, co mám, vydrží déle. Nakreslíte s tím víc výrobku. Takže taky za dobrý peníz to teď je na e-shopu, ale není jich moc. Není jich stovka, jak jsem měla třeba tady těch. Takže toto teď je novinka. A toto už, ještě vám ukážu, co už tam je. Toto už na e-shopu je delší dobu. Je to zásobník na cívky a je takový silikonový ohebný. Takže toto taky za dobrý peníz se mi to podařilo sehnat. Toto je bezva, mám to tam ve více barvách. Potom tam jsou jehelníčky, to jste určitě viděli. Když víc špendlíte, tak já to používám, je to fajn. Netáhne ta guma a dobře se to do toho píchá. Ta. Zkusíme. V tom je nějaký polystyren, mi přijde vevnitř. Jo, dobře se to v tom, když víc špendlíte, jo, mít to celou dobu ušití, to je nesmysl, ale když zrovna potřebujete špendly, tak na tu ruku si to vždycky dám. A poslední, co vám chci ukázat, toto na e-shopu už taky je nějakou chvilku. Zásobník na cívky, průhledný, otevírací. 25 kusů, 5x5. A taky se mi to podařilo sehnat za hodně dobrý peníz. Takže toto tam ještě mám. A ještě vám nakonec chci ukázat, co jsem přidala do e-shopu za látky. Tak dívejte se, co teď bude na e-shopu. Kdo z vás si pamatujete, někdy na jaře jsem dělala prodejní akci na Vengalín. A protože se všechno prodalo, tam zůstaly úplně zbytky, tak jsem ještě něco málo doobjednala. A máme tu
takový malinový, no spíš červený bych to nazvala. Možná na, já to zkusím takhle dát. Třeba to vezme to, ta kamera v tom pozadí. Jo, teď to vypadá, že to tak je, ta barva, že to odpovídá. Taková červeno-malinová, kohoutí stopa a černá. A jelikož je to oboustranný bengalín, tak se dívejte z druhé strany. Je to takto. Zas tady to vás chce, ta kamera to bere jakby do oranžova. Ale to není oranžové, to je do červena. No, teď ta barva tak odpovídá. Takže je oboustranný a je stretch a pruží do délky. Pozor na to. Ale kdo už jste viděli to video o bengalinu, víte, že to pruží do délky, ne do šířky. Takže střih na kalhoty se musí pokládat na šířku. Druhou, co už byla a rychle se prodala, ta byla snad první pryč, je šedá. Tady. Šedá a takové čárečky. A druhá strana je, tady je víc šedá. A druhá strana je víc černá. Takže toto jsou všechno bengalíny, které jsou úžasné na kalhoty. Podzim, jaro, já jsem to nosila i v zimě. Ani jsem si pod to nemusela nějaké letiny dávat. Takže tady ta šedočerná. Potom mám černobílou. Malé hvězdičky. Se to jmenuje. A toto je ta světlejší strana. Ne, toto je ta tmavší strana. A z druhé strany je to takto. Vidíte? Takže zase můžete si vybrat, kterou stranou to chcete na rub, kterou na líc. V porovnání s tou šedou, vidíte. Takže toto je úžasná látka na kalhoty, sukně. Na mém kanále jsou z toho kalhoty pod názvem Podzimní kalhoty. A potom mám video Klasická rovná sukně. To je všecko z bengalinu. Hrozně dobře se to nosí, proto jsem to objednala a proto už tolik mých diváček už si to koupilo, už toho šilo. Toto na e-shopu je, není moc, a toto je taková tmavě malinová a takové takhle čárečky. A ukážu vám, jestli se mi to podaří. Tak. Toto je jedna strana, toto je druhá. To se moc až tak neliší, ty dvě strany. Takže této látky mám nemoc. A pak ty stejné čárky, ty stejný vzor, vidíte, takové čárky. A ale barva petrolejová. Tak to rozděláme. A tak to se liší obě strany. Takže toto jsou pět bengalínů, které teď budou na e-shopu. A u všech bengalinů se to objednává, že jeden kus rovná se 1 cm. Takže kdo bude chtít 142 cm, tak napíše do objednávky 142 kusů, abyste měli možnost jakékoliv množství i po centimetrech si objednat. A ještě jsem tu dala, tam ještě v e-shopu je i žlutý. Ten hodně dobře pruží do délky. A rozdíl mezi jednou a druhou stranou není moc velký. Takže to je žluto černý. Ale vidíte, není ho moc. Takže tak, jak už jsem říkala tehdy, když se bengalíny prodávaly v tom videu, ideální udělat si střih na kalhoty, dát si ho na stůl jakoby na šířku látky a zjistíte, kolik té látky potřebujete. Tak toto je asi všechno, co jsem vám dnes chtěla ukázat, co mám na svém e-shopu. Samozřejmě teď tam přibylo hodně boxerek, které se prodávají, pořád ušívám. Jsem ráda, že se vám moje výrobky líbí.
Jsem ráda, že se vám moje videa líbí, že mi píšete moc milé, krásné komentáře. Všechny je čtu, nestíhám odpovídat, ale moc vám za ně děkuji. A až zase, já už vím, co budu dělat. Ty kalhoty. Další video asi budou kalhoty, ty, co jsem vám už slibovala. Takže teď to jdu vymýšlet, jak to začnu dělat. Já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost a budu se těšit někdy brzy na viděnou.